Ano, přesně tady, když jsem našel ze školy, jak jsme stáli tady takhle na těch rodinných dveřích. Přímo.
velikost té věci. Nemohlo by to být jako každá rozhodnutá měla asi určitou velikost té věci. Padla, tak teď už se asi na těch lokomotivách těch vězdů zase jako mě nevysvětte, ale na těch historických. Už to mají ty pár lokomotivy, už to mají ty vězdy. Já myslím, že ten čas se to tak nějak říkal. Ano, ve stejný vagóně, ale stejný. Ano, ano.